Takže vítejte zpátky u 6. dílu Forestu a dneska se vrhneme na vylepšování základny. A trošku ji i prodloužíme, že jo, to patří k tomu. A když bude ještě čas, tak bych se podíval na nějaký zbraně nový. Takže můžeme jít na to. Já jsem zabil srnku stromem. Hlavně, že si tady čumí a viděla si, že to tady padá. Nevadí, bude z tebe maso. Gulášek si s tebe uděláme. Jo, já jsem si říkal, kde vy jste tak dlouho byli, že jste se ani neukázali ukázat. No, hodně random mluva. Dobrá čeština. Tak co? Já myslím, že jdeš na návštěvu, brácho. A ne, že teď budeš utíkat. Tak co? Jdeš na návštěvu nebo jak? Pojď. Takže další chce na návštěvu, no pojď. Tamhle dalšího vidím běhat. Tak utíkej pryč. Zlbečku jeden. Další se ukázal. Pojďte na návštěvu, já vás zabiju. Mám ty vaše palice. Tak, to jsem vám říkal. Já jsem blázen s motorovkou. Hlavně ať se tady neukážou monstra, nebo motorovka mi může být úplně k hovnu. No, takže jdeme stavět dál. Takže tady tohle je první. Teď to jdeme prodloužit trošku. Připravený dřevo tady nějaký máme, na tady ten vozek, to si dám i další vozek. A tamhle něco postavím.
budu mít aspoň půlku plotu. Takže jsme zpět. Tak. Teď budeme mít hotovou. A teď uděláme všude ty... jak se to řekne česky? Já nevím, jak se to řekne česky, anglicky vím, že se to řekne spike. No, tyhle ty bodce zasraný. No, to asi bude, to bude ten název český. Každopádně mě jako napadly kanibalové, sami můžete vidět, že jsem celý od krve úplně. Takže to bylo jako mazec tady teď. Ale všechny jsem je zabil, takže pohoda. Tak, hotovo. Teď jdeme zničit ty vnitřní zdi tady. Na to si vezmeme opravku, aby to bylo rychlejší. Tak. Tak, jedna jede. Aha. Tak tady potom ještě něco přidělám. Aby to nevypadalo takhle hnusně, že tady mezera. Každopádně tady to potom zbouráme, uděláme tady jiný baráček hezčí teda jakoby. A nebo to spíš nechám, tady bude taková jako kůlnička, nebo nevím co z toho, ale každopádně tady postavím někde lepší barák. Bohužel ten kámen ne, nejde. No takže jdu stavět spajky teď. Ty bodce neuděláme všude, protože... Nebo jo, že bych je udělal všude. Já jsem jenom přemýšlel, že to uděláme jako takhle tady. Jako po stranách, po hraně. A to spíš udělám teď po hraně, potom bych to celý odplnil, ale teď to udělám po hraně. Takže se ozvu, až zase to budu mít. Teď jsem to rychle musel to znova zapnout. Nemám to ještě dodělaný, ale napadla mě nestvůra. Tady je. Teď ji zastřelím. No tak, jo, trefil jsem ji. Skoro to. Uhor zmrde. Pojď. Znova uhor. Stop. Prsy. Oh shit! Tak to jsem dostal v hajzlu. No, to jsem hodně v hajzlu. Kurva.
kurva, ne, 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 ne. Uhořel jsi? Dele. Oh. No, to je hodně nebezpečný. Já jsem si teď nebudu kecat, já teď zapnu, aby mi neničili tu zeď, takže mi to nezničí. Tak nastanu zpátky, aby to normálně se ničilo, jo, ale já jsem nechtěl prostě, aby náhodou by takhle přišli a nebyl jsem připravený, že jo. Ty vole, jak na vás, já musím takhle zvězdarnout. A abych vás oba dva zabil, tyjo. Musím takhle, no. A teď umřete. Tak. What the fuck? Tak dá aspoň to místo. Snad jo. Tak. Tohle je mrtvá, co ty? No, uhoř taky. No tak mě to zabilo. No, takže se ozvu zase, až se dostanu z té caveky, ty vole. A bylo to dobrý, zabil jsem jednoho. Sakru. Neříkejte, že ne. Ale čekal jsem jako, že ta bomba udělá jako větší boom. No tak, hodně velký mis. Hezky. Tak. A doufám, že bude den, vole. Protože nechci zase tady být nějaký ichtil.cz. Dobrý jeden. Takže se vrátíme zpátky, no. Takže se ozvu zase. Takže jsem se dostal zpátky z té caveky a už to máme hotový. Tu obranu. Jak můžete vidět, tak jsem to dělal jenom po tom kraji, možná to ještě potom vylepším, ale chci tady udělat i pasti. Tak, tohle je dodělaný. Tady vezmeme ještě tohle. Tak. Tohle se teď celý obejdem, to je z druhé strany. A už tady zase byly i kanibalové. Takže mazec. Tak. Aha. Co to bylo? Zrnka asi. Tak.
Máme postavenou takovou jako obranu, by se dalo říct. Zbytky si tady nechám. Tady jsem to dám hezky. Tak. Jo, byla to srnka. Jsem si myslel, že to je kanibal. Tak. A připravíme si... podlahu na náš baráček, který postavíme. Tak. Ne, počkat. Ne, vlastně tady tohle to tak. Aha. No, docela mi tady bude vadit ten kámen, no. Tak to necháme. A dáme to odsaď. Až. Trošku sem, tak. No, to potom ještě opravíme tohle. Ano, počkat, opravím hned. Na co čekat? Halo. Tak. Tak, jak to vypadá? Všude všechno rovný. Tak. 12 dříví, to je dobrý. No a tady si uděláme takový domeček, no. V příštím videu vylepšíme ještě potom obranu, uděláme pasti. Takže se uvidíme v dalším videu. Čaute.